Jestli jste to doposlouchali až sem, tak hrozně moc děkuju. A ještě poslední věc. Já teď ten název ještě pár dní nechám, ale do konce roku nejpozději ho změním. Tak pardon, mě ještě něco napadlo. Moc prosím, hlasujte této anketce. Mě by hrozně zajímalo, jestli vám někdy přišel ten název divný a urážlivý, nebo ne. Krásný večer. Já jsem dneska komunikovala s pár svýma kamarádkama a ještě i s dalšíma lidma ohledně změny toho mého názvu a rozhodla jsem se, že vám dneska tady nasdílím pár věcí. Příprava věcí, které tady chci nazdílet, mi ještě chvíli potrvá, tak určitě vydržte. Já si myslím, že někteří z vás trošku lépe pochopí, proč chci ten název měnit, ale zároveň je chci sdílet i proto, že si myslím, že bychom o tom měli mluvit. Jedna kamarádka mi dneska napsala, že si lidi budou myslet, že jsem podlehla tomu tlaku těch ostatních a že hejtři budou mít pocit, že vyhráli. Budou, no, ale co se dá dělat, ať si to užijou. Já řeším hlavně sebe, to, jak to cítím já, a samozřejmě nechci mít negativní vliv. Čemuž se nejde úplně vyhnout, protože vždycky budeme mít i nějaký negativní vliv, ale chci, aby vždycky ten pozitivní převládal nad tím negativním. Přestože většina lidí nemá s mým názvem problém, tak já si myslím, že úplně mimo nebudu, už jenom kvůli tomu, co tady nasdílím. A taky proto, že nejsem jediná, která má tento názor. Další má kamarádka podotkla, že určitě mezi těmi 92 hlasy jsou i ti, kteří hlasovali takto kvůli tomu, že jim nepřišel ten název adekvátní pro mě. Což souhlasím, ale je ale jasné, že mezi nimi byli i takoví, kterým opravdu ten název korektní nepřipadal. A dokonce mi napsalo několik lidí, že vlastně s tím mým názvem nemají problém, ale jenom proto, že ví, jaký je ten můj koncept a co dělám. Je sice dementní přemýšlet nad úplně každým krokem, každým slovem. To bychom pak nemohli dělat nic, protože ve všem najdeme něco negativního, ale myslím si, že bychom nad tím měli alespoň trošku přemýšlet. A každý se samozřejmě dopustíme nějakých chyb. Tak já jsem právě přišla na to, že můžu mluvit v kuse déle než 15 vteřin. To je úžasný. Jak pro koho, já vím. Ale chtěla jsem říct, že já si právě strašně ráda dělám prdelky a i sama ze sebe. Dělám si srandičky ze své nadváhy. Na druhou stranu mi došlo, že jsem měla dříve tendence na tu svoji nadváhu upozorňovat. A vlastně právě i těma srandičkama. A těma srandičkama jsem se vlastně i nějakým způsobem obhajovala. A nebo jsem prostě jenom neustále upozorňovala na to, že teda jsem si vědoma, že bych se sebou měla něco dělat a že se ze sebou snažím něco dělat, anebo že se budu snažit ze sebou něco dělat a že mě to štve. A tak. A ano, dostávala jsem se do tady těchto situací já sama, ale myslím si, že to takhle dělá mnoho z nás, co máme kila navíc, a že to není jenom proto, že bychom se do toho dostávali sami, ale že nás svým způsobem do toho dostává i ta společnost, protože my jsme si vědomi právě těch předsudků. Ač jsem teda přišla na to, že si spoustu lidí myslí, že předsudky vůči obézním lidem neexistují. Co si myslíte vy?
Super.cz kdysi pracoval takový úplný patvar člověka, který se jmenoval David Zápal. Jo. Byl takový neúspěšný, zamindrákovaný pablb, který dřív režíroval pornofilmy a pak začal dělat bulvárního novináře. Umaštěný, tlustý, odporný, takový jako, no, jako nechutný člověk vůbec. Si ho, no, já se o tom jenom se o tom bavím, jak se mi úplně křížejí prsty. Se totiž tomu tady věnovala několik hodin. Nevím, jestli je to normální, jestli jenom mě to trvá takhle dlouho, ale já jsem strašně ráda, že jsem do toho tu energii dala, protože já jsem asi potřebovala to ze sebe dostat, nějaké to své trápení, a tak se mi i jako ulevilo. A navíc jsem fakt přesvědčená o tom, že to může přinést něco dobrého a mám z toho i hrozně dobrý pocit a strašně moc děkuju za to, jak na ty storička reagujete. Já jsem se teďka dívala a schválně jsem si to spočítala a napočítala jsem 45 zpráv a od té doby, co jsem to spočítala, tak přišly ještě další dvě, tuším, takže jako to je masakr. A já z toho strašně vážím, strašně za to děkuju, protože i jako díky tomu mám takový dobrý pocit, že to fakt mělo smysl, ta moje investovaná energie do tohoto. No, ale odpovím asi až zítra.